Vstupy do poločasu si myslím, že jsme měli dobrý, aktivní a vypracovali jsme si nějaké příležitosti. Bohužel jsme neukázali proměnit žádnou a Boleslav nám vstřelila branku z první příležitosti. To nás trošku zabrzdilo a pak jsme ustoupili z křídelních prostorů. Spíše jsme začali hrát tak komplikovaně přes střed hřiště, kde docházelo ke ztrátám. Ten kontaktní gól pravděpodobně přišel pozdě, protože Boleslav pozorně bránil a bylo strašně těžké se tam dostat. No a ta efektivita práce před pokutovým územím a v pokutovém území byl na straně Boleslavy dneska a zvládli to líp, takže zasloužené vítězství. Bohužel mě mrzí, že jsme nezvládli ten domácí zápas. Rozhodně, on nám dělal problémy už i v minulém zápase a jako na něho se nachystat je strašně těžké. To je opravdu pan fotbalista. Upozorňovali jsme hráče na překvapivé momenty. On má výborný pohyb na hřišti, vidí řešení, které jiní hráči nevidí a i když na to upozorňujete hráče a o poločase ještě nabádáte k tomu, tak stejně vás překvapí rozehranou standardní situaci. Takže on jim vedl vlastně ty útočné akce, ale musím říct, že jsme jim to hodně zjednodušili, protože obě dvě ty branky padly po takovém školáckém počínání si v té zóně. Na to se musíme zítra s klukama zaměřit, protože to nebylo dobrý, ale rozhodně jsme nesložili zbraně a snažili jsme se s tím ještě něco udělat. Kluci mákli a ten kontaktní gól byla nějaká naděje. Škoda, no, nedotáhli jsme to, ale dneska Boleslav byla lepší. No, dělali nám problémy Ladra, ten udržel spoustu balónů, ale já si myslím, že kámen úrazu byl v tom, že vlastně my jsme opustili pak, já nevím, po té 25. minutě od těch aktivních křídel, od té hry po křídlech s rychlým otočením a Boleslav se dostala do hry, oni vlastně hned vypadli balón, dávali nahoru a buď to Ladra uhrával, sklepával, nebo to šlo za obranu, takže jsme to museli nabírat a ty dvě branky vlastně byly skoro totožné. Průniková přihrávka, i když jsme tam měli tři stopery, nezachytili jsme náběh a oni to dobře trefili. No. Tak my jsme takové řešení nenašli, takže v té efektivitě a v té kvalitě dneska v koncovce nás Boleslav přehrál. No, vypadá to, že nám chyběl, jako chtěli jsme určitě rozbíhat nahoře. Pro Tondu taky strašně složité po dvou tréninzích hnedka do základní sestavy, ale bohužel, no, tak moc variant nebylo. Rozhodli jsme se pro tuhle, on bojoval, uhrávali míče, ale ten styl hry potom, už jsme všichni chtěli si chodit do středu pro míč, a ztráceli jsme ty balony, jo, takže já jsem tam viděl víc takových věcí. To bylo takové, jak na horské dráze dneska. Některé situace super, jsme rozjeli, dostali jsme se do 16, bohužel jsme nedali branku a pak, jak kdyby jsme zamrzli chvilku na hřišti a Boleslav z toho těžila, jo, takže to bylo takový nevyrovnaný výkon. To je obrovská šance, už podobnou měl v Jablonci, a netrefil to a to je ono, no, tak ta kvalita vepředu prostě, když dáte gól na 1-0 a pak to pojistíte druhým gólem, tak jak se to povedlo Boleslavi, nám se to v těch zápasech tolik nedaří. My jsme měli podobnou situaci v minulý zápas, to bychom třeba zvládli ten zápas vítězně. Bohužel dneska jsme dotahovali, no, tak dvě branky proti Boleslavi, když dotahujete, strašně složité, oni tu obranu teďka hodně zlepšili a bylo to složité se tam dostat.